ovečka, má to nohy jak ovečka, má to ocas jak ovečka a pečí to jak ovečka, ale není to ovečka. Co to je? Je chlebeček bez dvereček a v něm je víc než 100 oveček. Co je to? Makovica! Jde bílý chomáč, má 2 roháče, 4 cupitáče, 5. ometáč. Co je to? Já mám návrh. Uděláme vlka a báji udročíme děvčata. Skákaj, skákaj!